já jsem Ohana z Ohana z World of Pure Imagination a vítám vás u Co je nového za měsíc duben. Za tenhle měsíc mám 4 nové knížky tady před sebou. Všechny jsou z levných knih, takže jsem skoro nic neutratila. Dokonce jsem něco málo i přečetla a pro změnu mám jedno nové tetování, které bych vám teoreticky mohla na konci zkusit ukázat, jestli se mi to povede. A ne na zase špatně ukazatelném místě, ale uvidíme, pokusíme se, můžete se na to těšit někdy na konci. Možná bude jednodušší, když vám tam pak vložím fotku, ale no, což to je jedno. Takže knížky, protože kvůli tomu tady jste. A jak jsem říkala, všechny jsou z levných knih, prostě jsem tam jednou zašla, protože mě zaujala knížka, kterou měli vystavenou ve výloze. Tu jsem si nakonec nekoupila, protože ačkoliv měla úžasnou obálku, já jsem ji fotila dokonce i na Instagram, protože prostě ta obálka je úplně úžasná, tak jakoby podle anotace jsem si říkala, že by to nebylo úplně ono, že bych to stejně nakonec asi chtít číst nechtěla, takže jsem ji tam nakonec nechala, protože přece jenom kupovat si knížku jenom, protože má krásnou obálku, je prostě blbost, že jo. No ale když už jsem tam byla, tak jsem se samozřejmě musela porozlídnout i po ostatních a zase jsem si samozřejmě něco vybrala, protože tentokrát tam měly novinky, které jsem tam ještě nikdy neviděla, což se poslední dobou moc nestává, protože jsem tam každou chvíli. No, takže první je stará známa, Mechkobot, velikost L znovu na scéně. Tohle je čtvrtý díl téhle série, je to taková detektivní, contemporary, romantická, dospělácká série o bývalé pop zpěvačce, která teď momentálně dělá správkyni na vysokoškolské koleji v New Yorku a začnou jí tam vždycky v každém díle umírat lidi, takže to musí jako vyšetřovat, no ona to nemusí vyšetřovat, ale ona se do toho vždycky nějak zaplete. A tohle z toho, jak jsem říkala, už je čtvrtý díl, samozřejmě jsou tam nějaké milostné pletky, takže prostě je to taková dobrá oddychovka, klasická Mechkobot. A já si myslím, že si budu muset asi přečíst ty první 3 díly, než se vrhnu na tenhle ten, protože přece jenom už si fakt nepamatuju, jak tam s tím chlapem měla nebo neměla a co se vlastně dělo v předchozích dílech. Jsem si jistá, že Mechkobot to tam někde jako zmíní, aby to člověku jako osvětlila, ale přece jenom tyhle knížky jsou fajn, takže si je hodně ráda přečtu znova a potom teprve se dostanu na tuhle. A potom knížka, která mě zaujala, no hlavně asi tím názvem a tou obálkou a potom teprve anotací, protože prostě žiju. A je to Drobný poklesek od Jen Ellisonové. A to prostě, ta obálka je tak nádherná. No. Tahle ta knížka je o ženě, která, když byla velice mladá, tak opustila svůj domov, odstěhovala se z Kalifornie do Londýna. A teď je to o 20 let později, kdy ona žije v San Francisku, má tam manžela a dětičky a žije si svůj šťastný, v podstatě nudný život. No a najednou se vynoří něco z její minulosti, co přivede zpátky prostě spoustu vzpomínek a může to ohrozit její současný život. A vypadá to, že nejenom jakoby to, jak žije a jaké prostě má, že jo, přátelé a lidi kolem sebe, ale ta poslední věta té anotace. Jednoho dne jsem však našla ve schránce fotografii, která ve mně vyvolala staré, hluboko ukryté vzpomínky a zamíchala kartami osud nás všech. A tebe to málem stálo život. Takže to někoho bude stát skoro život jako doslova. Což prostě takové to klasické společenské drama, která já mám ráda, hodně ráda. Takže doufám, že to bude stát za to, že to nebude žádná nuda. Ale už jenom prostě ta obálka je nádherná. Samozřejmě si nekupuju knížky jenom kvůli obálkám. Což teď bude znít docela směšně, protože ty další dvě mají taky nádherné obálky. Ale ta další je Fáze gravitace od Dana Simonce. Zase nádherná obálka, kde když si jako všimnete, ono se to teda jako dost leskne, jo, jak tady mám rozsvíceno. Ale máte tam samozřejmě astronauta, máte tam tu klasickou vlajku, kterou dávají na měsíc, máte tam tu, jak se tomu říká, tím, co přistávají na měsíci. No a zatím máte normálně klasický domeček, který asi takhle úplně moc nevidíte, ale je tam. Prostě normální dům. A ono to dokonale zachycuje, o čem by ta knížka měla být, protože je o bývalém astronautovi, který bohužel v NASA musel skončit za prvé kvůli věku, za druhé kvůli financím NASA. A
Teď se prostě vyrovnává se životem na Zemi po tom, co se dostalo vlastně až do vesmíru, což musí být pro někoho takového asi dost těžké a hádám, že to tady bude docela dobře rozpracované. Hodně se mi líbí zase konec té anotace, kdy tady píšou... Fáze gravitace jsou tím nejkrásnějším možným sci-fi románem bez sci-fi motivů. Je to kniha stojící nohama pevně na zemi, ale s pohledem upřeným za obzor. Je to příběh připomínající všem čtenářům, proč člověk zanechal své stopy v měsíčním prachu. Takže prostě to vypadá jako takový jakoby trošičku rozbor psychologie člověka, který má tu obrovitánskou touhu něco dělat, ale bohužel už nemůže a teď se s tím musí nějak vyrovnat a musí prostě se jako naučit žít bez toho. A jako mě Dan Simmons něco vzdáleně říká, když jsem se dívala na jeho knížky, na databázi knih, tak žádnou z nich neznám, žádnou z nich jsem nečetla. Některé mi alespoň podle názvu zhruba něco říkali, ale absolutně nevím, proč mi to jméno tak povědomé. Každopádně tahle knížka mě hodně zaujala jak zase obálkou, tak i anotací a prostě zní to zase jako hodně zajímavé čtivo. Takže asi tak. A poslední. Vidíte, dneska to bude strašně rychlý. Poslední je knížka, kterou já jsem si chtěla koupit hned, jak u nás vyšla, protože prostě vypadá naprosto úžasně, ale odolala jsem a teď jsem si ji koupila za, já nevím, 39 korun možná. Nevím, fakt nevím, kolik stále, protože už je to nějakou dobu, co jsem tam byla. Ale prostě pár korun, že jo, protože jsou to levné knihy, takže tam je všechno levný. No a prostě... Ta knížka se jmenuje Sundej mi měsíc od Gregoryho Hugesa, tak nějak by se to teoreticky mohlo psát a podívejte se na to. A upřímně já hádám, že to má dost jakoby evokovat třeba i E.T.ho, což mě jako neevokuje, protože já jsem E.T.ho nikdy celého neviděla, protože jsem prostě, já jsem možná neviděla pořádně ani začátek, jsem vždycky viděla prostě někde kousek, když to zrovna dávali v televizi, ale nikdy jsem to nesledovala, nikdy jsem si nesedla a nepustila jsem to. A jelikož vím, že je to smutný film, tak si ho pouštět ani nebudu. Každopádně, tohle s E.T. nemá vůbec nic společného, kromě toho měsíce a té siluety, což není úplně jako jenom E.T.ovská věc, že jo, prostě jako, ale je to hezký. No, je to middle grade, takže je to pro mladší čtenáře. A tohle je o dvou dětech, sourozencích, kterým zemře, někdo jim zemře. Jasně, táta jim umře a oni se rozhodnou, že nasednou na svoje kola a pojedou z Winnipegu, což je v Kanadě, jak on tady píše, až do New Yorku, protože tam mají strejdu na kolech, dvě malí děti. Protože proč ne? A je to prostě o tom, co se s tou zažijou za dobrodružství, co se s nima stane a nestane. A jako zní to jako taková ta prostě skvěle zábavná ulítlá road trip thing. Proč mluvím anglicky napůl? Road trip věc. Protože prostě, že jo, jako budou si tak putovat a potkají různý lidi. A tím, že je to psaný spíš pro mladší čtenáře, tak si myslím, že to bude podané takovou tou prostě fajn zábavnou formou. Takže zase něco takového odpočinkového. Takže dneska, když se na to tak podívám, tak máme dvě věci, co budou vážnější a dvě věci, co budou zábavnější. Takže bych řekla, že to taky jako fajn docela jako harmonie tady tentokrát. No a já jsem vám slíbila ještě to tetování, že jo? Což já fakt nevím, jestli já vám dokážu ukázat. Hlavně proto, že jako, když se posunu tak, abych vám ho mohla ukázat, tak neuvidím na to, co vám ukazuju, takže to bude složitější, ale uvidíme. Jenom takovou maličkou jako story k tomu tetování. Tohle je moje 12. Všude možně po těle prostě mám různý, vy vždycky vidíte jenom ty tady na rukách, ale jsou všelikde. A tohle je teda na noze, takže nic jako strašného. No ale prostě já těch 12 tetování mám za poslední 3,5 roku, asi tak zhruba, když jsem začínala. A jako já prostě vždycky, že jo, si najdu nějaký obrázek, tak jako ho nad ním chvíli přemýšlím, většinou má nějaký význam nebo tak, že jo, potom se teda odhodlám, jdu za tím tatérem, prostě něco tam vytetujem. A vždycky jako mi to nějakou dobu vydrží a potom začnu mít zase to nutkání, že chci další. No a tentokrát jsem dostala to nutkání, že chci další a začala jsem a nevěděla jsem ani co. Tentokrát jsem fakt prostě neměla žádný nápad, prostě jenom jsem věděla, že chci další tetování.
Což jako je docela, že jo, ujetej způsob, jak se nechává tetovat, ale prostě usmyslela jsem si, že chci další, takže jsem začala hledat na internetu inspiraci, co by mě tak jako zaujalo, co bych si tak mohla prostě přetvořit pro sebe, aby to bylo jako moje tetování, protože samozřejmě nechci nikoho úplně vyloženě kopírovat, ale prostě inspirace se hodí, že jo. Takže jsem hledala a teďkon poslední dobou mě hodně zaujalo jakoby jenom linková tetování, nevybarvovaná, nestínovaná, nic. Takže jsem hledala to a říkala jsem si, že květiny by mohly vypadat jakoby v linkách docela zajímavě, takže jsem hledala nějaké kytky a našla jsem tam v podstatě jinou verzi toho, s čím jsem nakonec skončila, takže když jsem viděla tu jinou verzi, tak prostě mi úplně bliklo a říkám, jo, to chci, akorát jinak, takže jsem si našla jiný obrázky, který jsem dala dohromady, upravila a poslala je svýmu kamarádovi, který mimo jiné taky tetuje, takže ve čtvrtek jsem mu poslala ten obrázek večer, on řekl, že by do toho šel, že se mu to líbí a v neděli mi napsal, že jdeme do studia, takže tohle tetování jsem si rozmýšlela přesně 4 dny, proč ne? Nicméně jsem s ním neskutečně spokojená, prostě úplně, podle mě je úplně nádherný a i když nemá žádný hlubší význam, je to prostě jenom něco, co se mi líbilo, co jsem si řekla, že chci, tak jako podle mě nemusí jít každý tetování nějaký hluboký význam, protože proč, že jo? Takže tohle prostě nemá, tohle je prostě jenom obrázek, který se mi líbí a teď je na mém těle a bude tam už navždycky. No, takže já vám ho teď zkusím ukázat a uvidíme, jak to dopadne, jo? Je to poměrně jako velký. Teď mě neuvidíte vůbec, to bude fajn. No. Jo, je to docela vidět. No, já vám stejně nakonec vložím ještě obrázek. Každopádně je to ruka kostlivce, teď mám tu přesazenou ruku, no. Ruka kostlivce a drží jakoby lily. A no, je prostě úplně úžasný, nebo teda podle mýho názoru, což je asi to nejdůležitější, že jo, protože koho zajímá, jestli se líbí někomu jinému, když se líbí mně. No, já vám ještě vložím nakonec obrázek, abyste si to mohli pořádně prohlídnout, ale prostě já mám radost a pokud se vám nelíbí, tak to je váš problém. Ale já doufám, že se vám bude líbit, protože já si mám takovou radost. No nic, takže to jsou 4 knížky, které jsem si pořídila a tetování, které jsem si pořídila. Vy, pokud jste četli některou z těch, nebo jestli mi můžete říct, proč znám Dana Simonce, nebo jestli si to pletu s nějakým podobným jménem, třeba jako, nevím, tak mi prostě cokoliv napište, co jste si vy pořídili, mi napište, jestli jste si pořídili nějaký tetování, tak mi napište, jestli vůbec máte nějaký tetování, protože mě to zajímá, jako, že jo, co tak lidi mají. Takže jestli máte, tak mi to taky můžete napsat. Třeba mi tam můžete hodit i nějaký odkaz na nějaký třeba obrázky nebo tak. No, to už je teda dneska všechno. Dneska to bylo taky rychlý. Aspoň teda doufám, protože já už zase nevím, že jo, protože zase kecám jakou dobu. No nic, radši končím, mějte se krásně, ahoj.